Já jsem pan Butulka. Jo, Butulka. Jo, Butulka, jo. Jo, Butulka, jo. Jsem pan Butulka. Jsem pan Butulka. Čini, kde jsi? Počem? Jsem tady. Ne, tady máš, jak tě mám moc rád. Hop, tak. Oh. Ja, Brazilka, oh my god. Ja, Brazilka, ja. Brazilka, všechno zničím. Ja. Jo, Brazilka. Ja. Teď jsem si uvědomil jednu věc. Jak se odsud dostal, když nemám krumpáč? Tady k tomu. Jo, vrtulka. Oh my god, jo, vrtulka. Jo, vrtulka. Oh my god. Jen se napiju? Pauza. A se vysmrkal. No, pokračuj. Jo, vrtulka. Jo, vrtulka. Jo, vrtulka. To jsi mě fajn. Počkej, mám někoho leglého, kámo. Tak? No, vrtulku, kámo. Počkej. Najme tu osamitě. No, okej. Já, vrtulka. Já. Já jsem tu sám. Tak pokud se vám video líbilo, tak... To natáčíš, ty debile? Jo. Debil. Oh my god, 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 debil. Líbilo. Oh my god, debil. God, debil. Oh my god, debil. Oh my god, debil. Počkej, jo? Ještě na závěr videa dáme takové epické video. O krásnou prdelku. Že jo? No, udělej něco epického, aby jsme se měli ještě čemu zasmát. Oh my god. No. Počkej, no. Já nemám hlínu. Hej, pojď sem, já mám hlínu, kamo. Počkej. Mám hlínu. Tak, jo. No, udělej pod sebou obří sloup. A potom skoč. To jsou lagy. To mají strašné lagy na tom serveru. Au. Co jsi nezabil? Ty jsi zlej. Já mám rád silného. Pokud se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Tady máme Ježíš velrybu. Kulata krysle, kulatý svět je, Můžete dát i odběr samozřejmě, no. Jo, Šimon, je